Trenére, máte za sebou první domácí zápas na střídačce Chomutova, tak to hodnocení asi nebude moc pozitivní. No negativní, samozřejmě propadli jsme, začal to ten Laciný gól tady z rohu, my jsme srazili vlastní gól, pak nepokryl náš back hráče na kruhu a prakticky Vítkovice jsou rozjetý, dostali se do hry a my už jsme tam potom začali hořet, protože jsme pustili hráče dopředu, aby jsme srovnali samozřejmě krok, my jsme vykřesali naději. Mohli jsme ještě dát kontaktní gól na 3-4, který neplatil, nevím, jestli byl, nebyl, prostě rozhodčí ho neuznal. A pak samozřejmě v začátkem třetí třetiny Šulák, vlastně obránce, zapomněl za sebou hráče na modré u naší střídačky, kde jsme na ně křičeli a dostal to dlouhý pás a myslím si, že ten pátý gól zlomil ten zápas úplně. A pak bohužel už to byla taková křeč jenom z naší strany, ale říkám, tam jestli prohráte 2-7 nebo 2-3, tak prostě máte 0 bodů a to je prostě slabý prostě pro nás, ale já bych vyzvihnul určitě první pětku naší, která prostě, hlavně první útok, který prostě byli vidět, který bodovali, hráli, ale ostatní se taky snažili, ale ta produktivita prostě nebyla a musíme prostě jít dál a samozřejmě si vyříkat ty chyby, které byly a takhle bych to viděl. No, vy jste zmínil několik momentů, jak moc ovlivnil zápas fakt, že jste v 9. minutě prohrávali 2-0? No úplně vlastně, celý zápas, prostě, protože jsme sehráli dobrý zápas na Slavii, kde jsme se silným soupeřem třikrát vedli, pak jsme dostali takový hloupý góly. I dneska jsme soupeře paradoxně přestříleli, prostě, měli 33 střel asi a soupeř 29. Prostě samozřejmě i golmani jako nechci to svádět, ale musíme s tím taky něco udělat, protože pořádě střídáme, každý zápas jde jiný golma do brány a ty hráči taky nemají tu jistotu, že jo, takže s tím taky si něco musí dělat, ale jsou to samozřejmě, mají podíl i hráči v poli na tom výsledku, že jo. Zmínil jste i tu situaci, kdy to vypadalo, že možná snížíte na 3-4. Jaká byla atmosféra v kabině po tomhle momentu, kdy vlastně jste mohli prohrávat to gol, ale pořád to bylo o 2? No tak samozřejmě ta druhá třetina byla, myslím, 2-2 remízou, tak jsme se jakoby zvedali, řekli jsme si do té třetí třetiny, že zkusíme tu třetí vyhrát, prostě vytvořit samozřejmě tlak a hned to střídání, kde tam šla mladá dvojice, prostě reprezentantů 20 let, nebo jeden přímo a jeden co byl, no a nechali za sebou jednoho hráče, který tam stál u naší střídačky, věděli o něm a mysleli si, že podporovali prostě útok a nechali ho tam, dostal dlouhou přihrávku a šel a proměnil jednoznačně blafák, no, takže pod nohou to šlo, takže tam byl takový zlom, no, bohužel hned z začátku té třetí třetiny. Bral jste tenhle zápas nějak speciálně tím, že dneska slavíte narozeniny? No, to je paráda, no, vůbec, já narozeniny neslavím, já nepiju ani alkohol už asi půl roku, takže jako vůbec to neberu, až když mi chodili SMSky, tak jsem si uvědomil vlastně, že mám narozeniny, ale říkám, já jsem se do toho vlez, protože chci pomoct, a vůbec jako nelámu hůl nad tím výsledkem, jo. My prostě jdeme dál, ještě je víc jak polovina soutěže a samozřejmě něco se musí udělat s tím kádrem, aby se to nějak pohnulo nějakým směrem, že jo. Takže takhle bych to viděl, ale hlavně kvůli fanouškům, protože bylo tady hodně lidí, cítil jsem se začátku dobře, těch 8 minut a pak to udeřilo, prostě bohužel mě bylo i trapně, prostě už jsem sledoval víceméně čas, posledních 8 minut, aby prostě to skončilo, protože už jsme přemýšleli zase s Robertem úplně jinak a bylo to opravdu, v závěru to bylo špatné strašně, no, od nás.